Zdravím všechny diváky, já jsem Hans a vítám vás u mého gameplaye ze hry Town of Salem. Jedná se prakticky o takovou webovou verzi klasické společenské hry Městečko Palermo. A pokud neznáte Městečko Palermo, tak Google znáte, ne? Tak se podívejte. No, tak nějak bych to mohl jednoduše vysvětlit, že prakticky jde o to, že máte město nebo měšťany, a proti ním je mafie, která se snaží všechny vybít a měšťané se snaží vypátrat a zlinčovat mafiány. Plus je tam pár neutrálních rolí, které taky dělají různé věci a tak dál. Tahle ta hra mě fakt nehorázně baví. Přišel jsem na ní díky Brianu Endymu a Vyřidovi, za což jim děkuju. A je to hra, kterou teďkom hraju prakticky pořád. A jo, jako můžu vám jedině doporučit. A doufám, že se vám bude líbit. Takže já se pustíme do toho. Já asi nebudu úplně do detailu vysvětlovat, co se bude dít, pravděpodobně jen vysvětlím postavu, za kterou budu hrát, plus možná nějaké věci, které třeba budu dělat tak dál. Jo, tahle hra je zajímavá hlavně tím, že každá postava má nějaké unikátní schopnosti, co žádná jiná postava nemá, a tím je vlastně tak zajímavá, díky tomu je možné vlastně natrefit na obrovské množství různých situací. Tak jo, jinak pokud někdo z vás tuhle tu hru hraje, nebo jsem ho přiměl třeba, já nevím, možný to je, pokud jsem jako přiměl tohleto hrát, že ho to třeba zaujalo, tak se mě určitě přidejte a někdy si vám ho můžu zahrát. Tady vidíte můj nick, jo, tady nahoře, a jo, jdeme na to. Pro začátek si dáme klasik, protože to je asi nejnázornější režim, kde můžu těm, co třeba hru neznají, to ukázat asi nejlíp. Jinak někdy se určitě pojmenuji na ostatní mody. Je jich tu dost, takže proč ne? Jinak můj oblíbený je All Any. Takže ten si určitě pojmeme velmi brzy. Ale pro teď se pojmeme na klasik. Tak jdeme na to. Oh yeah. Jsem docela zvědav, co dostanu za roli. Protože... Jo, protože jsem zvědav. Doufám, že dostanu nějakou roli, ze kterou jsem ještě nehrál. Protože pořád tady pár takových. Bohužel se mi některé role obloukem vyhýbají, třeba Sheriff nebo Investigator, takže kdo ví. OK, dáme si jméno postavy podle jedné vlastně herní postavy. Já většinou si dávám herní postavy takový ty méně známý, protože tady v téhle hře platí, že, jako není to úplně pravidlem, ale většinou platí, že když si dáte nějaký jméno nějaké úplně super známé osobnosti, nebo někoho, koho lidi nemají rádi, třeba JB, tak je dost pravděpodobný, že hned první noc vás nějaká zabíjecí role zabije. Takže já si dám jméno herní postavy Lou Wang a kdo mi napíše do komentářů, ale bez Google, prosím vás, kdo prostě ví a napíše mi do komentářů, z jaké hry to je ta postava, tak má u mě malé bezvýznamné plus. A jsem vigilantý. Neboli strážník. Dobře, za toho jsem párkrát už hrál a jednoduše řečeno je to postava, která umí někoho odprásknout v noci. Jo. A je to měšťan teda, takže se snažíme zlinčovat nebo jinak prostě porazit mafii a sériového vraha. Jo. Dobrá. Jinak tady můžete vidět seznam rolí. Já jsem vlastně tam nejsem napsaný, já jsem tady ten Town Killing. Takže asi tak. Jo, jak vidíte, první noc nemůžu použít zbraň, protože je to docela logický, protože samozřejmě nemůžu vědět, kdo je kdo. Jo. Protože ještě nikdo nic nepsal, nikdo nic nevyzkoumal, nikdo nic nemohl udělat, protože ještě nebyla noc. Že? Vlastně většina postav využívá svoje schopnosti hlavně v noci. Takže asi tak. No jinak, já se asi nebudu sepsat poslední vůli, protože to je asi zbytečný. Neuři prosím. O, roleblock. Dobře, tak to si zapíšu. To si poslední vůle, to je mimochodem papír, který se zobrazí všem v momentě, kdy umřu. Takže to si zapíšu, já jsem si říkal, že to asi nebudu psát, ale... řekněme, že... Fakt. Jestli sakety jsou might. Aha, takže Jester umřel. Dobře. Jo, je to Jester. Tak jo. Jester je vlastně takový šašek, dalo by si říct.
a jeho cílem je přimět města, aby ho pověsili. Takže právě neuspěl. Super. Tak, už tady píšou v chatu, co zjistili a tak dále. Pravděpodobně. Thanks for the save, doc. Takže tady toho týpka jménem Knight zachránil doktora. Dobře. Jo, tady všichni píšou, jsou rádi, že neumřel nikdo z důležitých rolí. A píše, že na něj zautočil serový vrah. Dobře. Dobře. Ale hádám, že Lookout to asi neviděl. Jinak Lookout je svědek a vlastně když někoho navštíví, tak zjistí, kdo ho tu noci, té noci navštíví. Toho, koho navštíví. náhodný hlasování, nevím, co se děje, ale... Co se sakra děje, tady někdo úplně náhodně hlasuje. No, dobrá. Já jen doufám, že mě nebude se otravovat escort, protože to je vlastně ta postava, která mě rolu bloknula. Vím to, protože není tady konzort, což znamená, což vlastně dal by se jak escort, akorát u mafie. Což znamená, že to musí být escort. Ale já nevím, kde je escort, takže jako mohl bych to napsat do obecného chatu, jo, ale to bych radši neriskoval. Jinak teďka bych mohl někoho odprásknout, ale to neudělám, protože nemám důkazy. Dobrý, neumřel jsem. Už jsem ani nedoufal pomalu, že bych tohle přežil. Tak jo, den 3. Umřel Knight. No, to se dalo čekat. Jo, syrový vrak tentokrát uspěl. Ale kdybych byl Lookout, tak se určitě podívám k němu, jo. Jailor, ne, on byl žalářník. To je docela důležitá role. Protože... jinak tohle napsal ten vrak, jo. Jo, Jailor. To je důležitá role, protože on vlastně může každou noc někoho zamknout do žaláře, nebo prostě do cely, a může si s ním soukromně psát a může někoho i popravit až 3x. A pokud popraví nevinnýho, tak už nemůže popravovat. Takže asi tak. Dobře, už tady začínají nějaký nařčení. Takže Mewface říká, že je šerif a že Snake je mafián. Říkej, to je Snake. Já nevím. Transporter. To je docela vzácná rola, co se týče klasiku, takže... Jako mohl by to být Transporter, ale nevím. Všichni hlasují proti tomu Snakeovi. Dobře, dejme tomu. Já to vyzkouším. Aha, já jsem to ani nestihl. Oni ho odhlasovali, ani jsem mohl zkusit na něj kliknout. To je fajn. Sakra. To jste neviděli? To byla i moje kamtazie, nebo něco. Já jsem chtěl kliknout na tohleto a... Mylem jsem si sebou. Kill me and lose a sheriff. I'm not lying. Ty, já nevím. Agent. Is the sheriff, said he was bad. Jo, Diany píše, že pokud je šerif, tak zlinčujeme kohokoliv, o kom řekl, že je špatný. Ale už si nepamatuji, kdo to byl. Tak doufám, že jsem dal správně. Protože jestli to není mafián, tak teď on půjde po mně. Protože jsem hlasoval, že je vinen. Takže bych teoreticky mohl být mafián, když jsem hlasoval. Yes, je to mafián. Já věděl, že je na něj něco divného. Já to prostě věděl. Dobrá, ale každopádně ještě nebudu pořád nikoho zabíjet, protože... No, jako mohl bych se podívat, jo.
že kdo by tak mohl být podezřelej, ale opět, pokud bych sejmul někoho, jo, to jsem asi ještě neřekl, pokud sejmul jako nevinnýho, tak umřu, protože jako kdyby další noc spáchám sebevraždu z viny. To je špatný, takže já musím se dát bacha. I'm sheriff and Snake is mafia. Dobře, tak tohle pravděpodobně bude šerif. Dejme tomu, že Mewface je šerif, jo. Prosím, žij. Žiju, wow. To je dobrý. Mewface je mrtvý. Fuck. Dobrá, myslím, že při první známce podezření na to, že by někdo mohl být serový vrah, tak ho prostě odprásknu, protože já vím, že riskuju, že sejmu někoho. Počkej, Snake Mafia, jo, to víme. Night Not Suspicious. No. To by pořád mohlo znamenat, že Night je... Že Night je... Jo, vlastně. Night je mrtvej, sorry. Dobře. Já jsem tě říct, že by mohl být pořád Kmotr, protože... Protože vlastně, když šerif proskoumá Kmotra, tak mu to napíše, že je nevinný. Teda, že není tak, že není podezřelý. Jordan killing you. Diante. Dianite. Ne, tady Diante, to je Dianite, akorát nikdo nemí psát. Píšu, že Jailor umřel, když ho zamčil. Diante is good, believe me. Get Diante. Proč mi píšou Diante, že to je Dianite? Diante is transporter, blablabla. You have no proof. Agent Carolina. OK, někdo tady byl Avko, že teďko píše, že je zpátky. Oh, Agent Carolina. OK, zkusím hlasovat proti ní, protože... Jo, já vždycky chci kliknout na hlasování pro někoho a ono zrovna v ten moment to hlasování skončí, protože tam na to klikne někdo jiný. To je docela dobrý. Dobře, víš, že nemá smysl tohle hrát, pokud to tady plný retardů, no. Hele, to není argument. Jako sorry, ale tohle není argument, kvůli kterému bych klikl na nevinen, jo. Jako, je to někdo, kdo na někoho pravděpodobně nařknul bezdůvodně, jo. Protože to pravděpodobně převozník, ten týpek. Tak jsem zvědav. Jestli je Agent Carolina nevinná, tak... Já nevím, ale zase to by mohlo přivést na mě pozornost lidí, že bych mohl být mafia, takže... Počkej, ale já jsem nevolil, aha. Ty jsem si tak všiml, že já jsem vlastně na to neklik. Náhoda. Diante is immune to my attack, takže to je Godfather. Jo, já to věděl, jo. Já proč říkám Diante, protože oni všichni píšou Diante, ale... Dobře. Hele, jako... Já nevím, ale myslím, že nemůžu ho zabít, ne? Že to je serový vrah. Hele, jako já mám omezený počet nábojů, jo. Ale zbývá jen jeden mafián a serový vrah. Ale víte co? Já to risknu. Teoreticky mě neměl moc zabít, když na něj zaútočím. Neměl by mě moc zabít. Neměl. Ale myslím, že nemůže být imunní proti mě, ne? Když jsem vigilantý. Nevím. Jo, je imunní. Ale aspoň vím, že je to opravdu ten... Ale počkat, vlastně nemůžu to vědět. Pořád by to mohl být kat. Wow, tím se to komplikuje. Jo. No, ten Mitsuhide... Byl určitě Jester a nepůvodní Executioner, protože umřel jako první. Znamená, že Executioner neboli Kat je pořád živý. Takže ten, jako všichni tam utočíme, že je imunní, tak by mohl být Kat. Ale... nevím. Hate Town Rolls. Ne? Oh,
transporter transportoval seriového vraha. A tohle byl vyšetřovat. Teda, počkat, takhle to byl. Jo, to byl seriový vrah. Tak jo. Transport ten heal tvojho... Jo, hej, já mám takový pocit, že původně mířil na mě, nebo na někoho. A když na mě asi ne, protože já jsem se včetu nevyjadřoval. No každopádně... Je dost pravděpodobný, že... No, no, you are immune, Diana. To... You are escape or exit. Teď mu píšu, že... Ne, hlasujte proti mi, vy idioti. Ježiši Krist, to si až srandu. Ne. Teď to musím uhrát, protože si mě pověsí, tak jsem pěkně vřetí. Jo, dobře, věříme. A teď mě zabijou, pravděpodobně. Rob... Počkat, to na mě šel. To byl ten Rob Gronkowski, ale ten to teďkom lívnul. Kdo to proti mě ještě šel? William Hobbs a Kirito. William Hobbs a Kirito. Já bych řekl, že jeden z nich je Framer. Ale který? A nebo to může být ještě někdo tady z těch nahoře, že jo? Ale víte co? Já to risknu. Sakra, nikdo mě nezabil, takže... teda, jakože... Já jsem to chtěl udělat hlavně proto, že jsem si myslel, že chcípnu, ale... Oh! Počkat. Jak to, že William Hobbs žije? Transporter, to je... Počkej. What the fuck is this shit? Fuck, takže to byl fakt transporter. Počkej, ale chcete říct, že on mě transportoval na sebe? To je idiot. Ne. Oh, fuck, medium. Tak jo. Jo. Dobře. Nevím, jestli by to nepostaví na špalek tohleto, ale... Dobře. Hello is not exe. No, já myslím, že tohle asi neprojde úplně. A... Fuck, tak teď vám asi chcípnu. No ale William Hobbs... William Hobbs je seriový vrah. A... Počkej, já vlastně umřu. Já umřu, protože jsem zabil... Zabil jsem toho transportéra, který mě transportoval na sebe. Že jo? Čekat, já se na to budem ještě jednou. Jo. To je idiot. Jako víte prostě, transportér mě transportuje na sebe. I když ví, že jsem vigilantý. Fuck logic. Jo, já jsem se zabil. Protože jsem si nemohl nic udělat. Aspoň teď vědí, že jsem byl opravdu vigilantý. A že William Hobbs je seriový vrah.
Doufám, pokud to není banda idiotů. Ale počkat. On je to 2-2, protože je tam ještě Framer. A je to taky Executioner. Jo, a Doktor. Dobře, takže máme tu Kata, Doktora, jo, takže Doktor už tu není, dobře. Takže kdo ještě zbývá? Lookout. Já jsem si asi napsal do té závěti, že William Hobbs je syrový vrah, co? Jo, to jsem asi měl. What the fuck, Kirito, ty jsi idiot. Já mu můžu napsat, že jsem mrtvý, ale... já napíšu Dianetovi, protože mě zajímalo, proč mě transportoval. Proč mě transportoval na sebe. What? Počkej, tak pokud mě netransportoval, tak jak je možný, že jsem útočil na Blima Hopse a zabil jsem Dianeta. To mi sakra vysvětlete. Šarodenice to být nemůže. A hlavně kdyby byla, tak bych to viděl tam napsaný, jo, ale... What the fuck? Transported Hobbs with me. Jo, aha, no. Takže on netransportoval mě, on transportoval sebe za Hobbse. No. Já jsem dostal špatně Rusel. Co už? Ok. Hello umře. Super. Jo, Dianet to pochopil. On se tam sportoval s Hobbsem, on se s ním prohodil a... Já jsem chtěl zabít Hobbsa, že jsem zabil Dianeta. Super. OK, takže... Počkej, to umřelo. Počkej, to byl mafián? Wow. Takže Framer je dole. To znamená, že... Serový vrah... Teď někoho zabije. Hej... Já bych nemohl, kdyby se pokusil zabít toho... Toho... Kata. Protože by ho nemohl zabít. A my bychom vyhráli. Jo, Dianet píše, že moc neví, jak to funguje. OK, takže jenom, že asi hraje za transportera poprvé. I'm new. Snake je nový, no to je vidět. Protože chcípl jako první mafián. Takže on opravdu zaútočil na toho Kata. Počkej, dva, ne. Queen nemůže být serový vrah. Queen píše, že děláš domácí úkol. Počkej. William Hobbs je serový vrah, ne? Já jsem zmaten. Tak jak to teda je? Já nevím. Já jsem si, že to vím, ale teď jsem tak trochu zmaten. Já myslím, že kecaj, ale... Já bych řekl, že Queen je... Moje teorie. Queen je poslední townie, neboli Lookout. Kirito je Kat, který má jí za cíl. A William Hobbs je serový vrah. To sválně jsem strefil. Nevím, fakt jsem se mýlil, protože...
Kirito to je sériový vrah. Nevím. Ne, Kirito to nebude sériový vrah, ale... Nebo nevím. OK, že Queen umře, takže zjistíme, kdo to je. Podle toho budeme vědět, kdo je kdo. Teda aspoň s 50% přesností. Oh. Oh, what? Queen byl fakt ten sérový vrah? Počkej, takže my jsme vyhráli? Wow. Hej, tak jsem rád, že jsem toho psa nezabil. Wow, tak tohle jsem nechápal až do poslední chvíle, že Hobbs nebyl sériový vrah. To byla Queen. A to znamená, že... Nebo... Počkat. Co když Hobbs byl ten... Já nevím. Je to 50 na 50, ale buď Hobbs nebo ten, nebo Kirito byl Kat. Já nevím, ale dobře. Dejme tomu. Takhle skončila moje první hra na videu v Town of Salem. Vyhrál jsem. Jo, vyhrál jsem. Jasně, jsem vyhrál, ale nemám achievement, takže whatever. Protože za achievement jsem vyhrál. Ale ok. Každopádně já vám děkuji, za to, že jste se dívali na tento můj první gameplay. Pokud se vám video líbilo, tak určitě zapomeňte na like, v případě odběr. Nebo si mě můžete třeba přidat, pokud hrajete Town of Salem, nebo začnete hrát Town of Salem, jestli mě přidejte. Opět, taky říkám, moje jméno je tady, takže si mě můžete přidat. Třeba si vám někdy zahraju. Já vám děkuji za pozornost a ať vás provází síla.